Vítejte u dalšího videa. Tentokrát. Natočil jsi už vůbec něco o betadine čípkách? O čem? No pojď sem, tohle bude holky zajímat. Takže holky, dneska bych vám chtěla představit betadine čípky. Prosím tě, nech toho. Jedná se o vaginální čípky, které nám pomáhají při intimních problémech. Každý den musíme zvládat hromadu věcí. A proto je důležité, abychom se cítili v pohodě. Betadine čípky se vyplatí mít vždy po ruce. Pomůžou třeba s nepříjemnýma pocitama, které se mohou objevit po návštěvě bazénu. Na dovolený nebo při nemoci. Intimní problémy už nemusíme schovávat. Můžeme je řešit. Pokud jde o chronické problémy, tak ty raději konzultujte s lékařem.